Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Každý si asi o sobě myslí, že není normální. Ovšem, naprostý opak tohoto pocitu je pravdou. V tomto videu vám představím 5 neuvěřitelných mužů, kteří doopravdy existují. Gary Turner. Ehlers Danzelův syndrom je vzácný lékařský problém, který postihuje pojivové tkáně v těle. To ovlivňuje kůži, klouby, vazy a některé vnitřní orgány. V roce 1999 Angličan Gary Turner vstoupil do Guinnessovy knihy rekordů pro svoji roztažnost kůže. Turner si může natáhnout kůži na svém těle až o téměř 16,5 cm bez bolesti. Také si může dát kůži krku přes ústa, což je uchvatné a děsivé zároveň. V extrémních případech může mít onemocnění fatální následky, ale dosud není znám žádný lék. Internetový obchodník z Liverpoolu se stal hitem na YouTube kvůli jeho talentu vypoulit oči. John Doyle doslova umí vykulit oční bulvy z očních důlků a je přesvědčený, že dokáže porazit současný světový rekord 12 cm. Ať už na toto musíte mít nějaký talent nebo ne, tak to je pro některé lidi určitě zajímavá podívaná. Hlavně tedy pro Johna. Jono Lancaster. Odhaduje se, že každé z 10 000 narozených dětí ve Spojeném království trpí Thatcherovým Collinsovým syndromem. Jono Lancaster je jedno z těch obětí. Ten se narodil bez lícní kosti. Jeho oči visí směrem dolů a má také problémy se sluchem. Jeho rodiče měli problém s tím, jak vypadá, a tak ho dali k adopci hnedka po narození. Dnes po četných operacích a bojích s alkoholem a depresí Jono připouští, že nebude nikdy vypadat normálně. Přijmul však svůj život takový, jaký má, a je šťastný člověk. Danny Ramos Gomez. Danny Ramos Gomez a jeho bratr Lenny byli prohlášeni za vlčí děti. Ti vyrůstali v cirkusu, kde byli kvůli chlupatému obličeji považováni za cirkusovou atrakci. Mexičtí bratři trpí vzácným stavem, zvaným hypertrichóza, který způsobuje nepřirozený růst chlupu, zejména na hlavě a hrudi. Gomez říká, že je docela spokojený s tím, jak vypadá, a nechce si holit obličej. Místo toho si nechává svůj vlastní styl. Henry Damon. Henry Damon je přímo posedlý komiksovou postavou Red Skulla, kterého určitě většina z vás zná z filmu Captain America první Avenger. Venezuelan Damon si nechal odstranit nos, potetovat oči a obličej a chirurgicky upravit svou celou strukturu obličeje, aby vypadal jako jeho oblíbený komiksový hrdina. Mně se to osobně moc nelíbí. Jaký je váš názor? Tak jsme opět na konci tohoto videa. Pokud se vám toto video líbilo, tak dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám nic neuteklo. My se opět uvidíme u nového videa. Zatím se mějte a ahoj.